mě jako docela jako vyděsil pohled na tu chodbu. Jakože přijdeš do chodby na střední, to znamená jako 15, 16, 17 věk a to jsou vlastně, já si pamatuju, že my jsme prostě jako se bavili, chodili prostě na chodbě a tohle a já jsem tam přišla a tam bylo hrobový ticho. A prostě těch 20 prostě holek kluků seděli na gauči a všichni koukali do mobilu. Když si jako vemeš, že vlastně ani my jako fotografové to nemáme rádi. Mně se stalo spíš jako to, že mě ženich poslal někam. Mě třeba zajímá vlastně, čím se vlastně odlišuješ od těch svatebních fotografů teda. Ježišmarja. To prostě nejde. To tam je Ale prosím si tu slapici. Takže ahoj, vítejte všichni u podcastu Snap Talk, tentokrát je to 6. díl a nepozvali jsme se, nebo pozvali jsme si nikoho jiného nebo někoho jiného, než Zuzku Fajmonovou nebo Fajmanovou? Fajmonovou. Protože já vím, že ty jsi to předtím napsal špatně, viď? Já jsem tě měl třeba jako půl roku jako s O, no. A pak až ne, s A. Jo, s A vlastně. Hele, to má každý, to je úplně v pohodě. Tak jsem jo. se docela zvykla, já jsem někdy i Simonová, Fajmontová a podobně. Tak Takže v tom nejsem sám teda. Tímto bychom chtěli přivítat Zuzku Simontovou. Ne. Zuzku Fajmonovou. Zuzka je všechno možný, ale mám tady napsaný umělecká, fashion, svatební fotografka, plus tady mám blogerka, videotvorba a workshopy. No jo, to je hodně věcí, takhle. Je něco, co bys k tomu dodala třeba, nebo ubrala? Přemýšlím, co tam chybí ještě. No, přemýšlím, máš tam video? Že dělám video? Mám tam ty videotvorba a workshopy ještě. Možná to ještě komplet takhle. Spíš se to tak pak jo. jako dá rozebrat jako do detailu. Určitě se k tomu, nevím jestli ke všemu, ale asi jo, dostanem. A teď teda bych tě chtěl poprosit, jestli by ses ještě nějakým způsobem uvedla třeba 3 větama něco o tobě. No ty jsi to řekla jako naprosto Řekl skvěle, jsem to všechno. Jo? Takže takže já přemýšlím, co bych tam ještě jako řekla, tak kdybych měla jako dodat, tak jsem čerstvá absolventka Institutu tvůrčí fotografie Gratulujeme. v Opavě. Mm-hmm. To je asi taková jakože nejnovější věc, ale jinak, jako co bych ještě se uvedla, tak bych řekla, že jsem tam řekla jako všechno. Tak asi to teďka začneme směřovat tak, prostě nějaký začátek focení a pak se dostaneme dál. Tak jak ses dostala k focení, co tě přivedlo prostě k tomu začít fotit a dál se takhle jako vzdělávat? To je vždycky taková klasická Jasně. otázka, na kterou člověk nikdy nezná odpověď, protože jako najít takovýto datum, jako kdy člověk začal, nebo konkrétní rok, je hrozně těžký. Nebo takhle jako, mě ještě... promiň. Jo, ještě mě napadlo, jako jestli teda fotíš třeba už od dětství. No, to je právě to, co člověk jako neví, nebo já si úplně nedokážu jako vzpomenout. Já třeba vím, že když jsme jezdili s našima jakože na dovolenou, tak jsme měli takovou tu kameru na VHSky, co nevím, jestli se pamatujete ještě. Nepamatujeme, ale víme. Ale víte. Jo, prostě tam jsme jakoby měli vždycky z půjčovny, půjčenou kameru, točili jsme si nějaký záběr z dovolený. Pamatuju si, že mě na některých videích, že nejsem já, protože jsem je točila. A to jsem si až někdy nedávno zjistila na nějakých starých kazetách, že jsem je asi točila já, protože tam nejsem. Jako, že? Tak možná jakoby v tom dětství tady to bylo, ale nedokážu to jako datovat úplně přesně. Ale vím, že tak okolo nějak ne úplně jako na té střední, ale já jsem vlastně jakoby po střední odjela žít do Itálie. Na to se možná jakoby ptáš. Tak tam jsem si vzala právě foťák, tam jsem chtěla právě všechno začít dokumentovat, ten život tam. A tam zašlo jakoby to focení asi nejvíc, že si to pamatuju nebo uvědomuji, ale to předtím úplně nevím, takhle no. Jo, já myslím, že je hezký. Co tě nejvíc zaujalo vlastně jako v Itálii, když jsi dokumentovala tu celou Itálii, jak jsi zmínila, když jsi odletěla hned po škole a vzala si teda pro mě foťák, tak jak na tebe lidi teda koukali, protože ono fotit jako street, že není jen tak jednoduchý a vlastně víc té komfortní zóny, že
na tebe někdo tam bude koukat přes ulici. No já jsem úplně street nefotila, jsem totiž fotila jídlo. Jo. Mhm. Jako primárně jsem fotila právě jídlo. Mě jako zaujalo taky to zjištění, jak je ta reálná jako domácí italská kuchyně, protože u nás jako všichni lidi znají jakože gnocchi, což je špatně samozřejmě. A podobný takový ty jakože výrazy, které lidi říkají špatně, tak tam jsem se naučila vlastně, jak to v realitě jako je, jak to funguje, jak se to vaří. Měla jsem možnost vlastně žít v italské rodině, kde vlastně oba ty rodiče Itala, kvůli kterému jsem tam vlastně jako jela, tak mě naučili všechny ty recepty a oni vedli kdysi hotel, kde vařili i v restauraci, takže měli opravdu jako vymazlený ty jídla. Takže mě bavilo to fotit, mě bavilo si to psala jsem si vlastně do takového sešítku všechny ty recepty, pak jsem si udělala své webové stránky poprvé, vypadaly strašně tenkrát. Takže jsem si vlastně, to byl ten blog, vlastně jak se zmiňovala na začátku, tak jsem začala dělat blog. Chtěla jsem si prostě někde ty recepty uložit, aby se nestratily, takže jsem si to začala všechno fotit, natáčet, nějakým prostě stylem na mobil, takový starý foťák. Mm-hmm. A to street jsem vyloženě nefotila, spíš jako krajinu, kterou vlastně teď vůbec nefotím. Jo, to je vlastně jako zajímavý. No, takže to bylo spíš jako, že fakt takový turistický focení, jo. To nebylo jako, že by tam byl street a měla tam nějaká myšlenka, nebo jako, že pojďme komunikovat s místníma, to jsem tenkrát vůbec jako takhle nevnímala. Já jsem vlastně si fakt chtěla vyfotit ty místa, kde jsme jako cestovali a co jsem jedla, takže to bylo takový jako... Fotila si teda jídlo a oni Italové teda hodně pravděpodobně dělají teda špagety, pizzu, že jo. A měla jsi možnost vlastně někde vidět, že by nějaký Ital ti dal pizzu s ananasem a řekl ti nafoť to. Ne, oni mi jasně řekli, že takovou věc nikdy nesmím v restauraci objednat. Dobře. Řekli mi, jako vždycky jsem zažila takový jako příběhy, jako že tohle nikdy už nesmíš jako říct. Jo, nebo to cappuccino si nemůžeš jako dát po obědě, víš? A takovýhle věci, to je taková ta klasika, kterou prostě, to se tak jako říká, tak všechno je pravda. No, takže tak. Jo, že mi přijde, že vlastně spojení fotograf plus, že třeba jako vaří do toho, mi přijde v této době jako strašně nebo ne běžný, ale nevím, jestli znáš Marka Pavalu. Teď má takový jako kurzy vaření na ohni a předtím studoval na ITF-ku. Aha, tak to je a pak nevím. Jako skončil, protože prostě místo toho podle mě, aby fotil, tak na Bečvě jako vařil prostě slávky a tak. A teď prostě má školu vaření na ohni, tak mi přišlo vlastně zajímavý to spojení. A nebo vlastně taky, když se vezmeš u Elišky bylo nebylo, ano. tak přesně jako taky Eliška fotí bar a vlastně spoustu zaměstnanců bylo předtím architekti, takže takový jako architekt, fotograf a do toho to jídlo. Je to jako docela zajímavá jako myšlenka. Já si myslím, že ono totiž se to prostě všechno jako dá propojit. Víš, že vlastně jako, když bychom teda narazili na to téma jako umění, tak vlastně si vím, že ta kreativita nebo to umění je vlastně jako všude. Je to vlastně, všechno se dá propojit, přesně jak jsi říkal, že vařil klobásy, pak začal dělat slávky, Eliška prostě fotí jakoby dokument a do toho začala dělat bar, prostě filmový bar, že jo. Takže myslím, že to všechno jako tak nějak spolu souvisí, no. Jo, já myslím, že jako přesně to asi je tím, že ty lidi, co tvoří něco, tak jim to občas jako nestačí, ale prostě je baví dělat ty věci jako jinak a přesně se pak dostaneš k tomu, že tě třeba jako baví vařit a k tomu fotit, anebo tak jako, že mi přijde super, že se to tak jako spojí. A tím bych se dostal teďka možná jako k inspiraci. Můžeme k inspiraci? Já myslím, že určitě. Já vím, že to s tebou určitě řeší spoustu lidí. Že jo? Jo. První otázka, kdy jsi zašla fotit a kde hledáš inspiraci?
Ale já bych to chtěl zkusit vzít jako trošku jinak. Ale nevím, jestli se mi to povede. Protože je určitě jako spoustu různých druhů, jak jako dostat nějaký nápad. Buď je takový to, že si řekneš, OK, kašlu na inspiraci a zkusím vymyslet něco svýho, nebo jako ne svýho, ale zkusím to vymyslet jinak. Třeba. Jakože si řeknu, někdo to udělal takhle, tak já to obejdu nějakým způsobem. Myslím, že je knížka krás jako umělec, krať jako umělec. Jo. A že tam je přesně takový to, že mluví o tom, že mluví tam asi dost o té inspiraci. Já už si to teda nepamatuju, jak tam jako... Já asi vím, jako na co narážíš teď, tu skvělou knihu. Úplně si nepamatuji, jestli ten autor se jmenuje Jeff Koins. Možná mi to utkilo v hlavě a není to jméno správně, ale přesně teďkon jakož tu knížku a tam se o tom taky hodně zmiňuje. Tady o tom, jak říkáš, o tom krať jako umělec? Jo, myslím, že se to jmenuje tak. No. Tak tam to je tak, že vlastně on vysvětluje, že bychom se měli vlastně inspirovat nejdřív u těch nejlepších, vlastně v historii. Jo, v podstatě u těch jako starých mistrů nebo jít úplně prostě dozadu jako v dějinách a tam začít, protože vlastně ono se to pořád opakuje. Ono v podstatě jako my nevymýšlíme už nic novýho, ale spíš tak jako mícháme ty věci, které už jako byly s tím naším nějakým vnitřním pohledem nebo nějakou naší osobností, protože mě třeba přijde, mě strašně fascinuje třeba jako to, když se jako uvědomíte, že jsme jako někde jako ve vesmíru, jako nějaká prostě planeta a na té planetě každý člověk je jako originál. Víš, jako, že není nikdo jiný, není stejný, a jsme jako namíchaný z těch všech různých, jakože každý má nějaký jako svůj příběh, každý má nějaký, já nevím, školy, nějakou vizi, nějaký traumata, nebo prostě jako nějaký vize toho, co by jako chtěli, a teď to všechno jako namícháš dohromady a to je to stejný, co vlastně jako my můžeme dělat dál, že jo? My můžeme prostě si tamhle, to je to vlastně to, kde já jsem zašla dělat takový ty, jako řekněme, umělecký fotky, takže jsem začala právě u těch mistrů, že jo? Já jsem začala, nejdřív jsem začala kopírovat, jako doslova obrazy, jakože vzala jsem prostě nějaký malby, které mě zaujaly, byly to úplně první fotky, byly vlastně jako obrazy inspirovaný Madonama, jakýmakoliv, různýma, těch je všude jako hodně, že jo. A doslovně jsem scháněla vlastně oblečení ve stejné barvě, nebo jsem se snažila o stejné svícení, stejnou pózu a... Slepice. Slyšíme ty kohouty a slepice na nebo kohout. To se nedá, ten kohout je dobrý. A tomu dodala takový to historično, bych řekla, že kohouti byli předtím, že jo. No byste pochopili, proč se tady k tomu směje, protože venku máme kohouta. Musíš tam pak přidat zvuk kohouta do toho podcastu. Tak jenom jsem chtěla říct, teď nevím už, co bylo jako dotaz, ale vlastně ta knížka, jasně, že vlastně já si myslím, že ta inspirace jako začíná, když by u mě nebo u kohokoliv jinýho, tak si myslím, že je dobrý začít u těch starých mistrů, u lidí, kteří prostě jsou byli daleko před náma s tou tvorbou. Ale Sorry. Tak, ale vnitřní klid nasadíme. A... Ježišmarja. To prostě nejde. To tam je Ale prosím vás, si tu slepici. ale oni se tam začali asi rvát, tohle ne? Tohle bude hrozně punk, já nevím, opravdu, tak nevím, tyjo. To vypadá, když tam má nějaký prostě boj. No. Jo, že mi vlastně přijde přesně, že je super vlastně, nebo teďka v této době je i občas těžký, nebo ne těžký, ale když něco vymyslíš, tak teď už prostě přesně cokoliv, co vymyslíš, nejdřív můžeš kouknout na internet, jestli to nevymyslel někdo před tebou. Je to samozřejmě i tím, že nás je tady jako hodně a taky asi přesně i to, o čem mluvíš, že jako vlastně všechno vychází z těch
starých mistrů, který taky jako vycházeli z něčeho. Takže možná to je takové jako prostě... Já myslím, že v té dnešní době hlavně je takový jako všechno dostupný, všechno viditelný, všechno k dispozici a vlastně můžeme třeba někdy být až přehlcený vlastně tím vším, co všude je. A může to třeba i na někoho působit, to jsi možná, myslím, ty někde dokonce i zmiňoval. Tady tu myšlenku, to mě zaujalo, to jsem ti chtěla říct, že to bylo jako hezký video. Že vlastně my můžeme jim pak třeba jakoby přestat mít třeba chuť něco jako tvořit. Protože třeba máme pocit, že už jako to bylo vymyšlené, nebo už jenom vlastně kopírujeme něco, ale já si myslím, že vždycky tam bude něco, co už jako bylo, ale vždycky můžeme jako si to zkusit nějak, jako tam dát to něco svýho, protože bez toho nás to nebude bavit. A bude to vlastně, a bude to hlavně jako, byla by to kopie, že kdybychom vzali fotku a chtěli udělat úplně stejnou, tak to je hloupost, že jo. Ale prostě tam dát nějakou svoji vizi, že jo. To určitě no. Vlastně já jsem na ten problém narazil z toho důvodu, že teď jsem chtěl jako nedávno něco fotit a vlastně když jsem projížděl ten Pinterest, tak já jsem byl úplně potom jako unavený z toho, že jsem nic nechtěl dělat. My jsme pak s Barnem byli v Drážďanech a my jsme byli jako v oblastní galerii. Já jsem tam pak jako koupil knížku Andyho Warhola od A do Z, všechny jako jeho práce. Teď jsem si to všechny projel a najednou jsem měl větší chuť něco prostě tvořit už jenom z toho, že jsem vlastně projížděl ty stránky a říkám, tak to možná asi jako, možná to může být jako i třeba koukání na nějakých filmů nebo těch časopisů. Víceméně mi to dalo mnohem víc, než jako koukat na ty ostatní práce těch jiných fotografů, který mě demotivovalo vlastně nějakým jejím stylem, který vlastně já bych se přizpůsobil k ním a to už není vlastně můj rukopis, že jo? Jo. Tím pádem jsem říkal, že by bylo nejvíc možný jako co nejvíc si odfiltrovat ty lidi od inspirace až po někom, komu chceš jako být stejný jako on. Víš, jakož mám na mysli, že už vlastně vnímáš jako on, že fotíš jako on, ale že tam nejseš někde jako uvnitř ty. Je to tak, to jsi řekl hezky. Je to přesně takhle, no. Já nevím, jestli to je tou dobou, že opravdu máme všechno k dispozici, jako jedním kliknutím máš prostě celý svět jako na dlani, že můžeš si prostě vybírat jako mezi inspirací, ale přesně jako když pak seš tím zahlcenej a nemáš ten čas možná, nebo ten prostor podle mě nemá třeba vůbec jako ten mozek jako přemýšlet, nebo naopak kolikrát je lepší do lesa, nemyslet na nic a pak ti napadne něco, co vychází jako z tebe, ale když prostě člověk bude sjíždět Instagram vlastně, nevím, prostě několik hodin, tak jako nic za mě jako nevymyslí kloudnýho. Jediný co, tak prostě se bude snažit dělat věci jako stejně, jako je třeba v módě, řekněme, jo. A vychází pak z toho akorát to, že děláš věci stejně jako někdo jiný a ty nerozeznáš prostě jako ten autorský rukopis. Mně to tam třeba hrozně chybí tady nevím, jak to máte vy. Ale já prostě, když koukám, teď nemyslím třeba jenom tu svatební fotku, ale tam je to hodně jako vidět. Že vlastně máš prostě od 10 autorů, všechny fotky vypadají stejně. A já prostě vůbec nevím, kdo to fotí, jaká je jeho nějaká jako vize, co je to za člověka, proč to dělá, co ho odlišuje. Já si myslím, že i u těch svadeb přece může být jako jasně daný jako nějaký autorský rukopis, něco jako osobního, protože přece každý z nás to vidíme jinak ten svět, že zvlášť jako fotografové, který vlastně opravdu koukají jako na ten svět úplně jinak, jo. A pak máš všechny fotky, teď bych to možná tak jako shrnula, jo, teď je třeba trend jako rozmazaná fotka, jo. Všichni mají rozmazané fotky, jo. Všichni mají nějaký nažloutlej filtr, pak byla zase doba, kdy byla prostě tráva žlutá. Jo, a to je vlastně jako pořád jako dokola. A teď ty vlastně jenom jsou takový cykly vždycky jako toho, co se zrovna jako někde jako objeví. Většinou to někdo třeba vezme ze zahraničí, nebo nevím, jak to vzniká. Ale přesně jak říkáš, ty pak nemáš vlastně jako chuť jakoby něco jakoby dělat, protože už jakoby tam máš pocit, že to nejsiš ty, že jo? Protože jsi vlastně zahlcená těma jako hrozně moc prácema a tvorbama od těch ostatních lidí a ty nevíš, nebo vlastně jak ten mozek vlastně reaguje už jenom koukání do monitoru, jsi vlastně unavená z toho, že jo, a místo toho
otevřít si časopis, knížku, poslechnout si, podívat se na něco, Jo. jako na film, ne jako na ten Instagram, ti dá mnohem víc, než si podat teda ty všechny fotky, vidíš všechny styly jiných lidí, ale vůbec jako sama víš, že to nejseš ty. Dobře, vezmeš třeba tu fotku, řekneš si, OK, já to nafotím jinak, dám tam kus sebe. Když tady takový člověk ten přístup má, tak je to super. Ale třeba tady to mi hrozně pomohlo u focení jako v Liberci některých jako těch částí, že dejme tomu příklad u těch schodů na Tůlce, tam se fotil skoro každý druhý. Jo, já jsem to taky fotila. Ale jakmile to fotíš ty a řekneš si, já to vyfotím z jiného úhlu, tím pádem už to není jako ta samá fotka, jak to fotil ten další x 1000 lidí a těch stejných holech tam, víš, jako se stejnou pozou. Přesně tak, no. Jako vždycky, podle mě vždycky jde všechno udělat jinak. Já si fakt jako myslím, že jako, i když třeba jenom změníš ten úhel, jo, nebo máš prostě jiný objektiv, nebo já nevím, prostě si tam dáš, jo, cokoliv, prostě jako nějakou, já nevím, sklíčko nějaký, nebo prostě list, nebo někdo tam dává ruku prostě před ten objektiv, cokoliv, čím to jako pozmění, že jo, tak všechno to jde podle mě vždycky udělat jako jinak. Ale jako hledat to tam prostě, no. A možná bych tady jako navázala, aby to z toho nebyla kritika dnešní společnosti, ale je to téma, jako proč se o tom jako nebavit, že jo? Jako, mně se třeba hrozně líbí i vy, jak přistupujete k těm sociálním sítím, jakože vy jste ta generace, vy možná ne, ale ty jako mladší u vás vlastně ty, že jo, by řekla, že by, no tak řekla bych možná jakoby u vás zrovna ve škole, když jsem byla před loni, a nevím teď, co jsem tam, něco jsme tam jakoby dělali, nějaký workshop, tak mě jako docela jako vyděsil pohled na tu chodbu. Jakože přijdeš do chodby na střední, to znamená jako 15, 16, 17 věk a to jsou vlastně, já si pamatuju, že my jsme prostě jako se bavili, chodili prostě na chodbě a tohle a já jsem tam přišla a tam bylo hrobový ticho. A prostě těch 20 prostě holek kluků seděli na gauči a všichni koukali do mobilu. Ale to bylo jako opravdu jako děsivý, jo. Jako, já jsem tohle prostě nezažila. Já jsem prostě byla zvyklá, že jsme si povídali, my jsme chodili ven se projít, nevím, někam. Jo, prostě a tady jako fakt bylo úplný ticho. Jo, takže a to je právě ono. Teď jako narážím jenom na tu inspiraci, aby jsme teda nechodili jako úplně do jako psychologických témat nebo podobně. Ale prostě tu inspiraci přece člověk jako najde v době, kdy jako vypíná jakoby ty podměty třeba. Jo, že třeba opravdu do toho lesa nebo jdeš třeba někam, kam neplánuješ třeba jet. Jo, že nebo děláš nové věci. Já třeba teď mám takovou jako docela jako zajímavou věc, že se snažím každý den udělat třeba něco trochu jinak. Něco novýho. Jakoby překračovat nějakou tu komfortní zónu. Nedělám to každý den, protože občas na to zapomenu, že to vlastně chci dělat, anebo dělám, že to mám udělat, ale jakože se mi nechce. Tak dneska jsi tam dala ten čaj vlastně. Dneska jsem si dala čaj. A zase jsi tam dala vietnamský to je pravda, čaj. do kterého jsem mi nechtěla původně, ale jakoby dobrý. Takže vlastně, když každý den člověk zkusí jakoby překračovat tu svoji hranici komfortní zóny, tak najednou podle mě to stimuluje hrozně tu kreativitu. Jakože, jo, prostě zkuste si třeba jako říct jeden den, hele, co bych dneska jako mohl udělat jinak. Jo, třeba i když jde do jiného krámu, vezmeš si jiný triko, vezmeš si fialový, třeba. A víš, jakože třeba zkusíš, já to třeba dělám tak, že pro mě třeba jakoby výstup z komfortní zóny, jít na ulici a fotit lidi na ulici, jako cizí. Já jsem to třeba zkusila poprvé před 2 rokama. Ale to bylo jako fakt jako pro mě to bylo jako na to, že jsem zvyklá komunikovat s lidma, prostě mluvím třeba před 100 lidma na svatbě, jako nemám s tím problém. Ale ty cizí lidi, který jako nejsou jakože ani modelové, ani o to nestojí, ani nechtějí, nečekají prostě, jo, tak ty narušuješ vlastně nějakou jejich jako taky vlastně jakoby tu komfortní zónu, jo? Oni prostě třeba někam pospíchají a teď ty jako oslovíš. A tak třeba pro mě to bylo jako docela zážitek a hlavně já jsem to zkoušela v Americe, jak jsem tam vlastně třeba byla loni
a teď jako oslov si nějakýho jako napušenýho černocha, někde ještě prostě v Dallasu, kde je jako jeden z nejvíc nebezpečných států v Americe, v Texasu, že jo, tak to bylo taky jako, a prostě jsem to šla udělat, protože jsem si řekla, jo, zkusím to, něco mi to dá, že jo. Takže takhle, no. Mně k tomuhle napadly 2 věci. Ta jedna je přesně vlastně, že tohle se dá přebrat do té inspirace. Jakože to, že děláš každý den něco jinak, takže máš nějaký nápad od někoho, nebo jakože přesně jako vidíš, může to být cokoliv, a něco druhýho a řekneš si, mohl bych to udělat takhle, ale pak si řekneš, můžu to udělat úplně jinak. A vlastně se dostaneš do něčeho, co by tě jako v první řadě vůbec nenapadlo. A třeba ti přesně k tomu může pomoct i to, že se jdeš jako projít do toho lesa. Jo. A že máš ten čas jako pro sebe, tak to mi přijde vlastně super, že jsme to tak, jakože se to dá tak nějak zaobalit, ale zároveň přesně těch jako proudů a různých způsobů, jak se inspirovat, je hodně. A to druhý bylo, jak se lidi vypořádávají s tím, že buď na svatbě nebo na té street fotce, nebo jak spíš ty se vypořádáváš s tím, že se ty lidi snaží jako uhnout z cesty, abys měla dobrou fotku. No, ono to vlastně jako není snadný, jo. Když se jako vemeš, že vlastně ani my jako fotografové to nemáme rádi. Jo, jakože nevím jak vy, ale prostě já, jako když mě někdo fotí, mě to jako nepříjemný, jo. To je takový zásah jako do soukromí. Natož natáčení, to je jako, a pak, když člověk na to jako myslí třeba, tak je to taky takový jako nepříjemný. Takže jako spíš jako se snažit možná najít nějakou jako formu empatie k těm lidem. A já se třeba snažím jako vycítit, jestli na to ta situace jako je vhodná, anebo jestli už to je třeba za nějakou jako míru toho, že už ten člověk opravdu jako nechce být focenej, no. Jako to těžký, asi ne to není nějaká jako jakože bych řekla nějaký návod, spíš jako dle situace, dle těch lidí, postupně prostě, když třeba bychom se bavili o té svatbě, že, tak jako v průběhu toho dne člověk se snaží jako navázat s těma lidmi nějaký vztah a vlastně posoudit, co to je třeba za skupinu lidí, že většinou ta skupina je opravdu jako vytvořená z nějakých jako typů lidí, protože vlastně i ten manželský pár má typ kamarádů, že jo, ta rodina je nějaký jakoby prostě má nějaký třeba styl humoru, nebo jsou víc jako usedlí, že jo, každý je prostě trošku jiný. A nějak bych řekla, že ta skupinka se tak jako dá dokupy a je na mě vlastně jako odhadnout, jak s nima pracovat ten den, no. A chce to jako postupně se s nima povídat a tak nějak to odhadnout. Ale někdy je taky fakt dobrý jako odhadnout tu míru, kdy už jako nechtějí, no. No a dostala ses vlastně někdy do takové té fáze, že když ten člověk se jako fotit nechtěl a když si pak třeba odezdávala fotky a on ti najednou třeba skrz právu přes jako ženich a on ti napsal vlastně, proč není na těch fotkách třeba. Jako myslíš někdo jiný než ženich? Jakože? No dejme tomu, že třeba za ten celý den se ti vyhýbal a pak se hrozně divuji, že není na těch fotkách. Jestli se vlastně dostal do takové ty situace, že ti vlastně nebo manželé se tě ptají, proč si ho, jako toho člověka nefotila, když on sám ti řekl, že na ty jako vyloženě takhle se mi to asi nestalo, jako říkáš takhle ten příklad. Mně se stalo spíš jako to, že mě ženich poslal někam. Řekl prostě dost drsně už na konci dne, že už prostě jako nefotím. A fakt bylo jako, že už takový jako to. A pak já jsem, jakože nějak jsme se bavili den potom a on říká, hele, jako já jsem strašně rád, že jsi za náma furt chodila, že si pořád prostě nás jako vlastně otravovala, jakože s tím focením. Včas jsem mi posílala fotky a to a oni byli hrozně nadšený a on mi říkal, hele, já vím, že jsem tě poslal prostě někam, ale ty jsi byla tak vytrvalá a já jsem za to tak strašně rád, že prostě mi děkoval, víš, takže jako těžko říct, jo, někoho může se stát, že někdo se naštve, opravdu je naštvaný, někdo se opravdu třeba se ho to nějak jako dotkne, ale mně se stala tohle jako taková jako lehce bizarní situace, že vlastně byl rád jako zpětně za ten přístup a já to tak jako snažím těm lidem jako si to vykomunikovat už předtím, že prostě já jim říkám, jakým stylem jako pracuji, že jako opravdu jako chodím
za nima s nějakýma nápadama, jo, jestli chtějí, nechtějí se fotit a tak. Ale jako, že by takhle někdo řekl, hele, já jsem tam jako nejsem na té fotce, to asi se mi nestalo ještě úplně takhle. To by se to stalo. Asi mluví vlastní zkušenosti. Ne, tak mě to napadlo. To víš, to kamarád, Kamarád, ten fotí fotograf. svatby. Fotograf a ten strejda jsem nechtěl fotit. No, teď mě teda, když už jsme u té svatby, tak bych to chvíle zůstal u té svatby. Tak vlastně jaká hranice je u svatební fotky mezi dokumentem a inscenovanou fotkou? Nebo jak to je jako... Protože občas to je takový oboje. Tak jak to je jako... Nevím, kam tím směrovat, ale... Jako já si myslím, že když to nebo, je... ne dokument, ale reportáž. Jo, jasně, no, je to jasný. Jakože já si myslím, že může vypadat třeba dokument jako inscenovaně, když to tak řekneš, ale myslím si, že pak je třeba moment, kdy ty lidi jako... Ty jim samozřejmě jako řekneš, já nevím, běžte k sobě, chyťte se něco, což je vlastně inscenovaný, jo. Oni vlastně i ty momentky těch novomanželů jsou svým způsobem inscenovaný, protože ty jim vlastně řekneš, co mají dělat. Ale pak ta emoce, když tobě se tou komunikací podaří z nich tu emoci dostat, tak ta emoce, co vyfotíš, je reálná, že jo? To už je reálný prostě. Pokud opravdu jakoby jim řekneš něco a oni zapomenou v tu chvíli na tebe, že tam seš, tak už podle mě to přestává být jako inscenovaná fotka, ale už tam je ta emoce. Mě třeba zajímá vlastně, čím se vlastně odlišuješ od těch svatebních fotografů teda. Musí se pát na mé fotky. Já jsem je teda sám viděl, ale vím teda, čím se odlišuješ, ale mě by zajímalo jakoby z tvých, z tvýho pohledu. Jako... No, pro mě tam je právě důležitý ten osobní přístup, jakože taková ta moje vize toho světa, jo, že vlastně já bych jako řekla, že já vlastně jako dodávám standardní fotky, což jsou ty momentky, ty emoce, to si myslím, že patří prostě ke svatbě. Bez toho by to nešlo, že nemůžu jim odevzdat prostě inscenované fotky jenom. Myslím si, že to jako je důležitý, prostě dát jim, aby tam byly ty emoce, ty brečící rodiče, prostě ty děti, nebo jo, prostě fakt jako to proč ty lidi, co zažívají jakoby ten den. Ale já jakoby hodně ráda pracuju třeba s tím světlem na té svatbě, takže pro mě je hodně důležitý, aby ty fotky, co mají ode mě, aby byly originální a aby hodně odrážely takový jako mix jejich osobnosti a tý mý, protože jakoby je tam můj pohled, to, jak já vidím to světlo nebo tu situaci, že jo, ale zároveň i ta jejich osobnost svým způsobem ovlivňuje vlastně tu finální fotku. Jo, protože vlastně každý je jiný, že jo. A mně prostě přijde hrozná škoda, jakoby vzít si to, že vlastně každá ta svatba je jiná. Ty lidi mají jiný barvy, jiný nějaký jako výzdobu, že? Jiný to místo. Každý si s tím dává strašnou práci. Pro ty nevěsty mají třeba rok plánujou, že, tu svatbu. A kdybych já jim odevzdala fotky, kde všechny vypadají stejně, jako i z toho místa, z toho svatebního místa, aby ty fotky vypadaly stejně jako někoho jinýho, jakože tam jenom prostě to vypadá, jak bys tam udělal nějaký jako filtr, jo, nějaký prostě, nevím, třeba ten žlutý nebo něco takového, tak mně to přijde, že tam jakoby není tam taková ta přidaná hodnota prostě, jo, pro ten pár. Takže ono se to, já nevím, jak bych to jakoby popsala, to je jakoby můj pohled jakoby na to, jak se ptal, ale kdybych měla popsat ty fotky, jakože pro někoho, kdo je třeba jako neviděl, tak já hodně ráda prostě třeba pracuju s šerosvitem. Je to od těch starých mistrů a mně to zůstalo, že to mám strašně ráda. Takže jakmile někde nějaký malý okýnko ve střeše nebo někde prostě v nějakém prostoru, tak tam hnedka jakoby jdu. Mám ráda polední sluníčko, úplně cíleně, protože to je výstup z komfortní zóny. Je to něco, je to jinak. Já prostě potřebuji, aby ty věci byly jinak. Protože i chci, aby ty lidi opravdu dostali něco jiného, aby každý to měl jiný. Já vlastně jako nikomu jsem neodevzdala jakoby stejné fotky. Jo, i na stejném místě jsem třeba fotila a prostě i to místo
možná, já nevím, možná to je takový, jako že člověk má takovou, možná to jako moje osobní tendence jakoby vyhledávat složitý věci, složitý situace a jako snažit se jako překonat, takže jako stejný svatební místo, přece ho nenafotím úplně ze stejných úhlů jako minule, že jo, takže prostě pro mě to je pokaždý jakože hledání něčeho nového. A takže pracuji hodně s tím kontrastním světlem. Mám ráda i jako noc, takže i ve tmě. A moje západovky udělám i klasický, jakože, že tam to sluníčko je, ale pak i dělám jakože západovky, že jsou takový jako, jak bych to popsala, takový ty dramatický, potemnělý portréty, kde vlastně vynikne i ta sytost těch barev. No, takže kdybych to tak jako shrnula, tak vlastně já se jim snažím dávat takovou hodně jako pestrou, takový jakoby balíček, kde mají jako od každého něco. Že tam mají momentky barevný, černobílý, mají tam klasický třeba fotky se západem slunce, mají tam taky ty světlý, že jo, jako při tom obřadu, že většinou to je, jako že většinou hezky, že světlo, takže jsou to taky ty světlý prostě světle upravený ty fotky a do toho si hrajou vlastně už pak s tím autorským rukopisem, takže mají prostě třeba jenom siluety, to miluju, že prostě vyfotím, oni tam vůbec na té fotce nejsou vidět, ale nikomu to nikdy zatím nevadilo, všichni jsou z toho nadšený, že mají prostě jako siluetu svoji třeba, nebo že tam mají, nebo práce třeba s tou barvou, že jako na těch svatbách s tím světlem a tak. Takže je to takový jako mix jako všeho, no, nevím, jestli jsem to popsala dobře. No, za mě shrnující jako a popsala jsi tam vlastně i ten svůj styl. Za mě, já jsem se chtěl ještě zeptat, vyžadujou po tebe nebo chodí za tebou ty klienti, že chtějí vlastně ten tvůj rukopis nebo taky ty klasický romantiárny při západu slunce? No, oni fakt už chodí za mnou lidi, co chtějí můj rukopis. Fakt? Protože já jsem tak jako to vysledovala a jsou to většinou lidi, kteří buď fotějí, nebo je prostě nějakým stylem zajímá umění, třeba fotí jenom jako hobíci, nebo mají, já nevím, mají rádi třeba design, nebo obrazy, jo, prostě nějak to umění je pro ně jako důležitý, nebo zajímavý, minimálně to jako fascinuje. A nebo to jsou lidi, co chtějí opravdu něco jako originálního. Jakože to nechtějí stejný, jako všichni na Facebooku. Všichni přátelé, co tam mají, že jo. Takže jo, jako vyhledávají to a chtějí to. Chtějí to jinak, ale vědí, že dostanou i ten standard. I to, co by jim dal kdokoliv jiný. Ty jsi ještě předtím zmiňovala taky, že když jim odevzdáváš ten soubor, tak je to taky jako namíchaný barevný černobílý. A jako většinou se setkáváš s takovým tím, že to je jako buď těžký zkombinovat, nebo že to jako je jako prostě ne, že by se to jako nemělo, takový ty jako konzervativní možná. Já vím, co myslíš, možná jako, že ono se říká, je takový to jako pravidlo, že přece všechny ty fotky z toho svatebního dne by měly mít stejnou barevnou úpravu. Jakože dladěný do stejného stylu, stejný odstíny, aby jako to tvořilo ten celek. Ono to jako je takhle u mě, ale je to na několik různých skupin. Takže já to nemám celý jako v jednom barevném ladění, ale já mám několik těch barevných ladění. Prostě mě to tak jako vyhovuje, že jako asi ne během obřadu, když to je prostě podobný moment, nedává mi smysl, protože by prostě to mělo být upravený úplně do jiných barev. Ale jako celek, jako ta svatba, to tak je, že jsou prostě různý, jako kdyby menší soubory a každý, jako kdyby si na moje portfolio koukal, tak to bude působit jako, že to je třeba od různých autorů. A to já právě jako chci, aby oni to měli tak jako bohatý a mohli prostě jednu fotku mít na tu zeď, což bude taková ta jako vyladěná fotka s autorským rukopisem, kterou si fakt dáš na tu zeď a máš to jako obraz, máš to místo prostě teď nechci říct nějaký jméno, nějaký malíře, aby to nepůsobilo blbě, ale prostě, aby ti tam vysel ten obraz, na který ty se budeš chodit jako kochat, že doma v obyváku. A zároveň máš tam i ty fotky, z kterých si uděláš to album pro ty babičky, kde mají prostě ty rodinné fotky nebo nějaký ty momentky a tak, takže je to takový jako namíchaný.
Jo, my jsme vlastně i v minulém podcastu narazili na něco podobného, že přesně jako asi třeba u té svatební i u maturáků, tak vlastně ty lidi to neberou v podstatě často jako celek, ale vyberou se z toho jenom jako určitých pár jako fotek, takže pak to jako vlastně taky funguje jako jinak. No, jo. To mě jenom teď k tomu tak napadlo, No, že protože vlastně... ty jsi fotograf, že? Tak na to koukáš jako jinak. My na to vlastně koukáme jinak, ale taky otázka, na to kouká jako běžný člověk, který si to objedná, že jo? Víš, že oni jako běžní lidi třeba nejsou jako zvyklí dávat fotky do nějakých jako souborů. Jasně, no. Víš, jasně. jako, když to my jo, ale to je otázka asi na někoho jiného, jak na to pohlíží. Jo, tak ono vlastně i teď prostě přesně jako v době Instagramu, kdy jako často to funguje jako buď jednotlivá fotka, nebo teď asi můžeš dát už 20 fotek za sebe, ale jako přesně si myslím, že teď to funguje prostě jako jedna fotka, která se jako snaží udělat líbivá a dostáváme se taky k tomu, že v podstatě spoustu fotografů se snaží dělat líbivý fotky. Teď jako je těžký definovat líbivou fotku, protože jako asi se každý snaží udělat tu fotku, aby byla jako hezká nějak, nebo něco říkala. Ale vlastně, jak to zaobalit zase? Co jako myslíš, no, to je hrozně těžké definovat, jako ta líbivost, kýč a podobně. A spoustě lidem to stejně nevysvětlíš, ani by se snažil jako sebe víc. Ale já myslím, že když bychom měli jako definovat jako dobrou fotku, protože to někdy už se taky, jako tak jsem se setkala s tím dotazem, tak já myslím, že ta dobrá fotka by měla jako na tebe jako zapůsobit a nějak se dotknout jako tvých emocí, ať už jako pozitivně, tak i negativně, jo, protože jsou fotky, které tě jako prostě rozsekají a prostě tam stojíš a jako je ti hrozně, jo. Prostě třeba, my jsme měli třeba jako příklad na ITF-ku prezentaci od Salgada. A já jsem prostě odešla z té místnosti, protože jsem to nedala. A ty fotky jsou jako krásný, ale jsou prostě drsný, jakože. Takže jako dobrá fotka by měla mít nějaký jako emoční jako dopad asi na toho člověka, co na ně kouká. Protože jinak pak je to možná to líbivý, jak říkáš. To si můžeš jakoby nafotit na ten telefon, ty líbivý fotky toho západu, já taky fotím západ slunce na mobil, když je. Stejně zjistil, že se toho fotit nedá, ale vždycky to zkouším. A nebo když máš jako měsíc, že jo, který svítí prostě, Jasně. tak si člověk řekne, ježiš, to je hezký, to musím vyfotit, ale to nejde, že jo. Jinak já jsem dostal předtím doporučenou knížku The Photographer's Playbook, asi od Elišky. A tam byl jeden úkol jako s kamarádama se domluvit, že v přesnou hodinu budeš fotit měsíc. A jakože, že už jako začneš třeba týden, fotíš týden a pak si třeba ty fotky posíláte z různých míst. Může to být jako zblízka, může být z dálky a pak jako vlastně to může přejít do toho, že prostě každý den fotíš měsíc a pak třeba přesně se můžeš dostat k tomu, že se budeš snažit to vyfotit nějak jinak. Ale já vlastně nevím, proč to říkám, ale přišlo mi to tak nějak jako k tomu. Už teda nevím, o čem jsme se bavili. Ale to je ten měsíc prostě. Prostě měsíc. Takhle, my jsme oba s Davem byli součástí tvýho projektu dějiny výtvarné kultury nebo prostě spoustu různých stylů. A Dave byl v futurismu a já jsem byl ve fauvismu. A sprchu jsme pak potřebovali všichni, no. Pak jsem se vracel ještě domů tramvají a byl jsem přesně jako podle mě bílej i ve vlasech. Já měl tu výhodu, že to bylo tady u arény zrovna, jak jsem to měl tady blízko zrovna k sobě domů. Že kdyby šel celý úplně stříbrnej, tak nevím, jak by na mě lidi koukali. No a mě přesně jako zajímá, kde se na to vzala inspiraci. Protože mám takovou teorii trošku, nebo napadlo mě, protože u Šimona je jeden úkol fotit diskobola. Nebo my jsme měli ve večerní škole fotit diskobola. A tak asi mě jako napadlo, jestli se to tím jako přesně ta tvoje inspirace, jakože dostanu jeden nápad,
něčeho, plus třeba jsem mluvila o tom, že o inspirace starýma mistrama, Šerosvit a tak jestli to pak jako přešlo do tohohle nějak jako... Jo, jako přesně takhle nějak to bylo, nebylo to tenhle úkol, ale vlastně to vzniklo na tom dálkovém studiu a tam byl vlastně úkol udělat reprodukci slavného obrazu. A já jsem tenkrát udělala vlastně první fotku a to byla Madonna s dítětem. To jsem byla ještě na mateřský a měla jsem malý děti a kamarádky měly stejně starý malý děti. Tak jsem oslovila vlastně kámoška a řekla jsem mi, hele, nechci přijít k nám, stejně nemáš co dělat. Víš co, tak jako to obcházíš ty hřiště a kavárny s hřištěm a pak už nevíš co a já jsem měla vlastně docela zajímavý program, jako pojďme udělat inscenaci tady toho obrazu, vyfotíme to a vlastně já jsem fotila všechno doma v obyváku, neměla jsem žádný světla, vlastně ani tyhle, co tady vlastně teď máte, tak já jsem všechno svítila jenom z okna, že máme jako výhodu, že máme velký okno a jde tam hodně světla do bytu, takže to začalo takhle. No a takže ano, spustilo to ten úkol. Pak mi vlastně Šimon řekl, udělej toho víc, je to dobrý. Tak jsem udělala víc Madon, protože jsem evidentně nepochopila jako jeho radu. Takže jsem udělala asi dalších 5 Madon, ale bylo to jako fakt vtipně strávený jako půl den s kamarádkama. Mám to fakt trvalo třeba 4-5 hodin udělat tu jednu fotku, protože už nějak tenkrát jsem měla jako potřebu to inscenovat, jakože tu scénu vyrábět a vymýšlet jako docela jako komplikovaně. A oni ty Madony, ono to je vlastně skvělá škola, když si člověk zkusí někdy udělat inscenaci toho obrazu. Protože zjistíte, jako, jak vlastně to jako bylo svícený a jak jako ta póza, a teď najednou vám dojde, že ta póza, jo, že to je taky docela složitý vlastně udělat. Teda musím říct, že jako některé obrazy mají ty pózy, že nejdou jako reálně, že ty lidi musí mít zlomený ruce, jako, protože to fakt nešlo. To prostě některé ty ruce, nohy, co jsme se tam snažili, že to dítě má hlavu vlevo, ale zároveň nohy mu vedou někam doprava, to prostě jako nešlo. Takže tam teda byla trošku zrada v tomhle. No, takže tam začalo tohleto jakoby umělecká fotka a ty soubory. A pak jsem se ptala nějak tenkrát Šimona, jakože jak jako víc toho mám jako udělat. On udělat celý soubor, prostě ne jako Madony, ale prostě zkus udělat jako celý jako rodinný rodokmen, nebo něco takového. A já jsem říkala, to je docela dobrý nápad, tak jakože proč ne? Tak jsem vlastně vyfotila celou moji rodinu a sebe v takovém stylu, jako řekněme, romantismus. Takhle trošku v tom stylu to bylo. A no, tak to jsem vlastně si udělala takhle jakože rodinný fotky ale to je vlastně první ten soubor tady z té celé série, kde jsem začala dokumentovat nějak, nebo spíš jako se inspirovat dějinama umění, no. Pak už jsem navázala právě s tebou na abstrakci, s tebou na futurismus a pak další jakoby ty období. Protože jako kdyby člověk nevěděl, kde má hledat inspiraci, tak fakt stačí jako kamkoliv, jako sejpat do jakýkoliv knížky o dějinách umění a tam máš jako toho máš jako úplně nekonečno. Víš, takže u mě to vlastně bylo i spojené s tím, že jsem v té době zašla poprvé v životě studovat dějiny jako umění, protože já jsem vlastně jako byla na ekonomce celý život do té doby a pro mě to bylo jako úplně nový a mě to jako hrozně fascinovalo. Já jsem úplně si říkala, to je úžasný, jako to takhle fakt jako bylo, takhle to jako vznikalo a malovali to takhle a bylo to pro mě úplně jako něco novýho a vůbec jsem to jako neuměla, takže já jsem se chtěla to naučit, takže pro mě tohle byla i forma toho, jak se to naučit, protože vlastně jsem se vzala nějaký období, teď jsem si o tom začala jako studovat, jaký byly hlavní znaky, hlavní autoři, proč ty autoři to takhle jako malovali, jak to všechno jako vznikalo, že jo, a takže pro mě to bylo i jako studijní proces. No. Víc sebevzdělávání. Jo. Tak ono vlastně i to vzdělání mi přijde jako inspiruje občas k té tvorbě, jako, nebo pak je taková ta hláška, jako že škola zabíjí umělce, že jo, nebo mi to tak, nebo vím, že někde jsem to viděl takový jako
nevím. Ale taky jsem to už slyšela. Teď... Ne přímo asi takhle, ale nějak jako... Já jsem to tak jako nedávno, zrovna jsem měla rozhovor s jednou známou, která to vlastně jako řešila, že jí přijde, že nebudu teda jako úplně jmenovat, kde a kdo, ale že učí na střední umělecké škole a že jí přijde, že tam vlastně jako postrádá ta škola ten posun k té umělecké tvorbě a k té kreativitě. Mm-hmm. A že tam čistě jako je pro ně důležitý jakoby vyučovat to řemeslo a že to řemeslo je to hlavní a že vlastně jako přece proč bychom měli se jako posouvat někam směrem jako k umělečnu. A to byl jako docela zajímavý rozhovor, to je možná to, co říkáš i ty, jakože že vlastně... Že umělka zabíjí, nebo... No, já jsem narážel na to, že jsem prostě jenom někde prostě přesně viděl, jakože prostě škola zabíjí umělce a jako nějak se snažili vždycky jako od toho, jako od toho jako vzdělávacího něčeho, ale mně přijde, že i tím, že se vzděláváš, tak tě jako to nějakým způsobem třeba nutí jako přemýšlet nad těma věcma jinak a že vlastně i tím můžeš vzít zase nějakou jinou inspiraci, no. Já to jakoby, fakt s tím jako souhlasím, já si myslím, že jako to vzdělání jako, teď neříkám, že každý musí jít studovat, nevím, prostě vysokou uměleckou školu, nebo to ne, ale jako člověk může i sám, jako znám spoustu umělců, co nemají vystudovanou školu vyloženě a znají toho mnohem víc, jako, než já. Jo, prostě se orientují úplně neskutečným způsobem jakoby ve světě umění, v dějinách umění, jo, a podobně. A já si myslím, že jako ano, může tě škola určitě nějakým jako způsobem směrovat, aniž bys třeba se ti to líbil ten směr, kterým tě třeba vede, nebo můžou mít třeba nějaký vyhraněný jako styl, který třeba s kterým nemusíš úplně jako souznit, ale máš tam ty spolužáky, máš tam to okolí, ty lidi, že vlastně od kterých můžeš brát tu inspiraci. A to je na tom právě to super. A i to, že si třeba vyzobáš z toho jenom to, co tě jako baví, to, co tě zajímá. Jakože ty vlastně jako nemusíš brát tu školu celou, jako hele, teď ta škola mi dala úplně jako všechno. Prostě stačí třeba jenom jedna jediná věc, která tě jako něco dá a ty se od toho můžeš už pak sám jako rozvíjet, no. No a co konkrétně dala tobě ta škola? Teď myslíš ITF? No. Já si myslím, že strašně inspirace, ale která pochází primárně od spolužáků, protože na tom je vlastně úplně nejlepší to, že ty se s těma lidma vídáš, žiješ tam s nima v podstatě 4 dny a bavíš se s nima a teď jako, víš, jako každý, tam je třeba strašně zajímavý, že prostě tam máš doktory, architekty, já nevím, inženýry, prostě různý takhle to a ty lidi třeba fotěj a dostanou se úplně každý do jiného odvětví, každý to má z jiného úhlu pohledu a teď ty vlastně jako čerpáš od nich, jako, jo, neříkám, přednášky super, jako, že prostě dozvíš se věci, i na těch přednáškách jako můžeš dostat, že jo, prostě inspiraci, ale spoustu věcí tě třeba vůbec zajímat nemusí, jo, prostě může se stát, že tě to téma nezaujme, ale to jako není to tak důležitý, protože pak tam je něco, co ti právě něco dá. Jo, takže myslím, že to setkávání s těma lidma, přesně jako to osobní setkávání s lidma, bavení se s nima, ani nemusí ty lidi fotit, tak i to tě inspiruje, že jo, takže... Já bych chtěl ještě podotknout to, že my se teda známe nějakou teda delší dobu a spolu jsme byli v jednom ateliéru a nemůžeme teda vynechat příběh kostky, protože my jsme tam byli teda jakože s Káťou fotit teda a viděli jsme, co to tam teda připravuješ a až pak teprve jsme se teda dozvěděli všeho skrz teda sociální sítí, že jsi měla focení v té kostce. Tak mě nejdřív jako napadá vlastně, jak ti napadlo teda zrealizovat tu kostku a vyfotit, nebo fotit vlastně tam ty lidi v té kostce a přes ten svůj styl, víš, jako dát to všechno jako do jedno, jako v ateliér, tak jedna kostka do i další kostky, víš? Já nevím, jak bych to popsal. Já to chápu, ono to je totiž dost
dost tak, jakože většinou lidí takhle jako na to reagují, jo, takovým tím stylem. A já jako někdy sama jako nad sebou jako tak jako zamýšlím vlastně, proč prostě mám jako obří kosku, která zabírá celý ateliér. 25 metrů čtvereční, bychom teda podotknuli. Jo. No a ono to vzniklo tak, že to jako chtěla jsem navázat na ty soubory předchozí, takže chtěla jsem pokračovat v takovém jako dokumentování dějin umění, nebo spíš jako, že z té inspirace, co si z toho beru. A předchozí rok jsem skončila u futurismu, tam se byl přítomen taky. A pak jsem si říkala, že to je přece jako moc snadný, ten futurismus jsem si tak nějak jako už jakoby ovládla, nebo jak bych tak řekla, že já mám vždycky jako cíl se naučit něco novýho. A u toho futurismu já jsem se chtěla naučit malování s tím světlem a jakoby dělat ten styl fotek. A tak jsem se to jakoby učila i jakoby díky tomu souboru. A když jsem to tak nějak jako zvládla, tak jsem si řekla, tak teď potřebuji zase překročit nějak tu hranici a pojďme prostě udělat něco, co je ještě jako složitější, něco, co je ještě jako jiný. A tak jsem si říkala, no a co takhle stvárnit kubismus? To přece nejde, že jo? No protože ono to jako nejde v podstatě. A tak jsem nad tím tak dlouho jako přemýšlela a říkala jsem si, no a tak když koukáš na ty fotky, no tak to už jako bylo, jo? Že prostě někdo vzal prostě foťák, udělal multi-expozici, pak to na sebe naskládal a vznikl kubismus, protože to máš prostě z různých úhlů, že jo. A mě to prostě nebylo jako dost. Já jsem si říkala, že to je nuda, to už prostě jako někdo udělal a to jako nechce. To chce udělat nějak jako po svým a už jsem to nechtěla dělat doslovně, ani ten jako směr a spíš si z toho jako něco vzít. Tak jsem si tak jako hrála, já spíš dělám taky jako brainstormingy, než jako přijdu k tomu nápadu. Ono to jako trvá, to je třeba jako několik měsíců, jako než mě tohle prostě napadne ta finální podoba. Ale protože já mám jakoby takový nastavený mod, že hele, teď chci začít dělat na tomhle, byla to moje jakoby bakalářská práce vlastně finální, tak jsem si řekla, prostě půjdu to vymyslet a začala jsem se jakoby otvírat těm nápadům. To je možná takový ten začátek toho procesu. Jo, že hledáš inspiraci, taky hledám něco na Pinterestu, pak si dělám složky, kde si to ukládám ty nápady, pak si tvořím různý moodboardy, kde s tím jako různě šachuju, posouvám a vymýšlím. A nebo mám třeba, musím říct, že teda jako před rokem jsem neměla ráda umělou inteligenci, teď ji využívám a hrozně ráda si povídám s chatem GPT. A tam jsem prostě zkoušela různý brainstorming, řekla jsem prostě kubismus, pojďme z toho něco jako odvodit, tohle a najednou mě z toho jako vypadlo jako cube, jako kostka, že jo, prostě, jako krychle prostě a já jsem si říkala, to jako kostka, no jako to vlastně jako je od kubismu odvozený, že jo, kubismus vlastně vychází jakoby z toho slova. No a tak jsem začala tím přemýšlet, říkám kostka, nebo vlastně možná krabice a teď mě napadlo jedno video, jestli jste to viděli, ale já vám však pošlu odkaz, já se teď nespomenu na název. A je to jeden one-man show, americký takový týpek, který mluví o tom, jak muži a ženy mají vlastně uvnitř tu jakoby krabici, jakože ten náš mozek máš tam nějakou krabici. A jak ty muži, teď je to takový jako humor, ale že prostě jak ty muži tam mají ten nothing box. Jako tu jo, jak tam prostě oni dokážou mít zhasnuto tmu a nic tam nemají. A teď je to hrozně vtipný, jako vám by se to líbilo. A teď tam vypráví, jak ta žena má tu krabici a teď chce mít taky ten nothing box a prostě to neumí, protože prostě ona tam má tu krabici a teď ona si řekne v té tmě, no tak možná bych tady nějakou lampičku mohla si dát, tak tady dáme nějakou na okno, dáme si tam kytku, nějaký koberec a teď začne ta žena tam prostě dávat ty věci, protože prostě máme jako opravdu takový jako myšlenkový tok a pro nás je někdy těžký jako se vypnout. Jo, což jako by víme, že jo, tak to je. A tak jsem si hrála s tou myšlenkou, co kdybych vytvořila prostě tu krabici a v ní projektovala tu mysl těch lidí, kteří tam budou fotit. A takhle to jako takhle vlastně byl ten proces toho přemýšlení. No a já jsem si říkala, že bych vlastně to chtěla jako propojit, že mě hodně zajímají jako, že umělci, designéři, já teď jako hodně ráda spolupracuji právě jako s umělcama různýma, chci to jako propojovat. Mám teda teď chystám i takový jako projekt, který možná
můžu prozradit v titulkách někde. A bude právě to o té spolupráci s těma umělcema. No a já jsem zašla oslovovat holky, jako chtěla jsem to zaměřit jenom na holky. A začala jsem oslovovat z různých oborů vlastně různý umělkyně. A teď já jsem se vždycky každý třeba jako ptala, jakým způsobem tvoří, jak ta její jako, jak vlastně jako pracuje ta její představivost, ten celý proces té tvorby. Jak se vy ptáte mě, tak já jsem se ptala vlastně těch holek. No a na základě toho, co oni mi řekli, tak já jsem vlastně vytvářela tu scénu. No a já jsem to chtěla jako vyrobit, protože jsem si říkala, že to prostě musí být jako autentický, musí to být prostě realistický a ona v tom musí jako být zakomponovaná, že? Takže já jsem třeba měla tam třeba návrhářku jako Šatu, Kačku Kulkovou, ta vlastně studuje v Ústí, že? Na škole. A ona má takový, jako mě zaujaly strašně její šaty, které jsou obří a jsou v takovém stylu jako srdcový královny. Ona vlastně se inspirovala zase jakoby někde jinde. A tak já jsem si řekla, že ty šaty bychom mohli, ne, že tam prostě ona bude stát v těch šatech, ale že ty šaty rozložíme na kusy, protože oni se dali jako rozložit a se skládáme je do úplně něčeho jiného. Jo, takže vlastně jsme to takhle různě jako kombinovali, no a já jsem se jí třeba ptala, jak vypadá ten její svět, jako vnitřní, že jo, v té hlavě. A ona, no, je to taky jako hodně barevný, takový hodně až kýčovatý, mám ráda prostě strašně jako prostě autory, který jsou extravagantní a i ty šaty a to. A tak na tom jsme vlastně postavili tu scénu. No a takhle jsem vlastně celý rok fotila v té kostce různý jako umělkyně. A bylo by na asi každá ta scéna by byla na jeden podcast, protože to bude jako hodně zajímavý jako backstage a jakoby ty příběhy, co kde nefungovalo, padalo, rozlepovalo se a tak. Takže to, jak to vzniklo, bylo vlastně takhle. Příběh kostky můžeme dotočit někde jinde. No. Jestli je teda na každý příběh kostky teda jako dejme tomu 15 minut teda jako na každýho. Ale OK. Ty si pak teda ty fotky odevzdávala ještě teď si nemůžu vzpomenout ty fotky z příběh kostku, že nemáš teď jednu z těch fotek vlastně někde v těch časopisech, kde si lidi mohli kupovat někde v trafice? Teď... Nebo se pletu? Takhle, jedna ta fotka, ta byla v časopisu Véčko, který vlastně spadá pod liberecký kalendář Liberecka vlastně. Tak to bylo teď, nevím, pár měsíců zpátky, tak tam to bylo publikovaný. Teď v současné době vlastně je rozhovor se mnou teda na časopis Digitální fotografie, tak tam jsou 3 fotky z toho souboru teda. A jinak tištěný, že by ještě někde byly, už a tyhle konkrétní z toho příběhu kostky myslím, že ne. Akorát jakoby v rámci, vlastně já jsem je vystavovala teďko na Czech Design Weeku, asi před měsícem, tak jakoby jsou v tom katalogu a tak. Ale jinak nevím, kde jinde ještě jsou. Já jsem se v rámci přípravy, jsem si chtěl zkusit koupit ten časopis Digitální fotografie, kde máš teda fotku i na přebalu, to je z toho pop artu. A kde se dá sehnat? Jde to jako v trafice? Protože... Normálně v trafice. Jo, tak jsem byl asi ve špatný trafice. Tak půjdeme ještě dneska do nějakých. Ale já jsem je kupovala včera, jsem si koupila 2 výtisky, co chci pak jako rozdat, tak v Nise. Tam měli. Okay. Ještě tam zajedeme dneska. Ale jinak, no určitě těch trafik jako po Liberci hodně, kde určitě budou. Ty si vlastně věnuješ i videotvorbě a svýmu manželovi, teda pokud takhle můžeme říkat Davidovi, jsi točila i videoklip. Jak jsi vlastně vůbec dostala k té videotvorbě, teda když jsme tady mluvili hodně jako o fotografování, protože k tomu máš asi teda větší cit, dejme tomu. No na to vlastně jako souvisí s mým mužem, ta videotvorba. Jako já jsem natáčela v té Itálii jakože videorecepty, jsem si tak jako dělala jako pro sebe, spíš jako ten proces a ten postup, ale úplně jako, že by to bylo jako
úplně bych to jako nepovažovala za nějaké jako natáčení, spíš taková jako dokumentace toho postupu. No a já jsem pak poznala svýho muže a on hraje vlastně v kapele Aura. A on dělá teda i vlastní tvorbu a on si vlastně začal natáčet na starý iPhone prostě nějaký jako videoklipy z těch svých písniček a tak. A já nevím proč, jo, já vlastně nevím, jak to jako vzniklo, ale on mi ukazoval nějaký ty své klipy a já jsem v tu dobu jakoby fotila jenom ty recepty, jenom jsem si tak jako něco málo točila, vůbec jsem jako vlastně tu fotku nestudovala, neměla jsem žádný jakoby ten, jakože by mě to nějak jako víc zajímalo prostě. A on měl nějaký videoklip, už nevím, jaký to byl, a já jsem mu říkala, tyjo, ale to bych ti jako natočila líp. A já nevím, proč jsem mu to řekla, protože já jsem v té dobu netočila prostě klipy, jo. Já jsem fakt jako nedělala tyhle věci, já jsem jenom prostě se věnovala jako blogování a pracovala jsem v kanceláři, že jo, prostě v účtárně a tak. A mě prostě nějak jako vadilo, že on na tom klipu, on tam měl prostě jakože, jako vizuálně, víš, takový, jakože tam měl prostě třeba kelímek od dojedeného jogurtu, pak nějaký jako triko prostě někde hozený jako na křesla a takový ty detaily, který tě tam vytáče. A já jsem nevěděla, proč mě to vytáče. Já jsem říkala, já ti to udělám líp. Takže jsem prostě vzala ten svůj foťák, nějaký starý, nějakou zrcadlovku, nevím už prostě, co to bylo. A já jsem říkala, prostě pojďme udělat ten klip jako třeba, já nevím, hej, u našich na zahradě, nebo já nevím, kde jsme, myslím, že točili první. Myslím si, že prostě jenom tam byla jako tráva, kytky, nějaký strom. Ale ono to fakt bylo jako lepší. A tak jsem si říkala, hele, tak já ti můžu udělat i další, ne? Tak uděláme prostě trošku lepší jakoby tu prezentaci, ne? Jako prostě... A takhle to vzniklo, začala jsem vlastně pro něj točit jako k jeho tvorbě autorský, pro jeho kapelu, že oni jako mají coverovou kapelu, takže oni jakoby dělají si tu prezentaci. No a vlastně jsem se stala jakýmsi... vizuálním tvůrcem jeho kapely. Takže jsem mu vymyslela celý webovky nový, udělala jsem mu komplet jako fotky, udělala jsem mu komplet video prezentaci a nějak jsem mu to celý prostě jako předělala, protože mě prostě nějak jako vadilo, že to není hezký. A tam možná jako možná prostě to tak jako mělo být, že prostě člověk cítil, že to vizuálně není ono a nevěděla jsem proč prostě tenkrát. No a on mi pak vlastně na Roskám koupil první kurz fotografie vlastně u Šimona v Liberci a tam vlastně začalo to, že se mě to začalo víc jako zajímat, to studium a tak. Takže ty video začátky jsou jako tyhle, jako docela jako vtipný. No a od té doby vlastně točím i pro jiný kapely, jsem natočila klipy, točím ty svatby, svatební videa, pak nějaké jakože reportážní videa prostě z nějakých akcí a tak. A hodně se teda vyžívám jako ve videích třeba jako i takových jako víc jako fashion anebo uměleckých, jakože třeba v té kostce jsem si jako i tvořila nějaký jakoby videa třeba pro sebe a tak. Ale jakoby asi víc fotím, možná jak bych to jako shrnula. Vnímáš to, že ta videotvorba je těžší jako disciplína než to fotografování? Jako já bych to neřekla, že to je jako těžší, jo, protože ono se to dost těžký můžeš udělat i tím, že si jako vyrábíš scénu, jo, třeba týden. Ale jako je to jiný, protože vlastně u toho, a mě to vlastně baví, jako, že to je jiný, jo, že to člověk jako prokládá, protože u toho videa taky jako řeším ty detaily, to světlo, nějaký barvy, nějak tu scénu, jo, prostě kde to bude, mě to vlastně baví to, že já to vymýšlím vlastně ten celý nápad, nebo ta moje práce vlastně tkví v tom, že já to mám od nápadu až po tu realizaci. Jo, že vlastně já si jakoby dokážu to udělat jako od nuly až prostě po ten výsledný produkt, což nevím vždycky, jestli to je jako dobře, že někdy jako určitě jako dobrý být prostě v týmu na velký projekty, což jsme byli třeba jako jednou jsme natáčeli klip, zase bylo pro jinou libereckou kapelu, Goli Band. A
tam opravdu jsme jako měli tým lidí, prostě bylo nás, já nevím, třeba celkem 100, nevím to spočítat, bylo to fakt hodně lidí, se, jako za každý ten natáčecí den se nás shromáždilo prostě několik lidí, vyzkoušeli jsme asi 7 různých lokací a tak tam už to bylo jako, že tam to v jedné osobě ani nejde. Ale co se týče toho videa, tak mě tam jako baví třeba to, že ty tam jako dáváš jako ten záběr z mýho úhlu pohledu, jako u té fotky, jako vybírám jakoby stejným stylem, jakože jak to nasvítím, z jakého úhlu to zaberu a tak. Ale pak jak to skládáš dohromady, tak to je něco jiného, než u těch fotek. Že u toho videa ty vlastně jako tam jde o nějaký emotivní dopad. Jo, že prostě třeba já u těch svatebních videí, jakože hodně dlouho vybírám třeba hudbu. A hodně jakoby si hraju třeba s tím střihem, aby to jako mělo tu emoci prostě. Víš, jakože to je to, co tam můžeš přidat navíc oproti těm fotkám, si myslím, že u toho videa prostě můžeš opravdu dát tam ještě také ten, jo, to, že tam máš tu hudbu, tak tě nějak na tebe působí, to, že tam máš nějaký zvuky, jo, tak to taky prostě jako působí, že takže se s tím jako dá pohrát zase v takový jako jiný dimenzi, no, nevím, já nevím, jestli se to jako dá srovnávat úplně, těžko říct, jako, je to něco jiný, no, takový. Teď si podle mě narazila na něco, na co jsem jako přesně nedávno taky jsem to někde slyšel, že vlastně zvuk je jedna z těch věcí, která i tím přenosem zůstává jako v podstatě nezměněná. Nebo když máš fotku, tak ty jako vnímáš v podstatě nějakým jako prostorovým viděním jako člověk. Ale když to máš na fotce, tak je to jako 2D. A ten zvuk, teď jsem to někde slyšel, nebo jako to někdo říkal, že je vlastně jako nezměněný v podstatě, nebo že to je jeden z mála těch věcí, kdy ti zůstane jako ten věm z toho takový jako jiný. Mi přijde, že... Jo, tak myslím si, že jsou třeba různý výstavy, kde ten autor využije i těch, jakože udělá instalace k tomu dodá nějaký zajímavý osvětlení a ještě zvuk. Já třeba jako musím říct, že jsem byla na nejhezčí výstavě v mém životě. To bylo v Miláně letos na výstavě Dolce Gabbana. Jestli jste tam slyšeli o tom, nebo tak. To bylo propojení prostě zvuku. Nebylo to výstava fotografická, ale jako těch jakoby jejich modelů. A to bylo prostě nejhezčí zážitek v mém životě. To prostě oni jak propojili ten zvuk, ten prostor, vlastně i ten prostor, tam měl třeba jako prosklený prostor, kde byly samý křišťálový jako lustry, zrcadla na stropě, na zemi, na stranách třeba různý jako, já nevím, jakoby kompozice z různých zrcadel a do toho prostě to oblečení, které bylo jako ušitý z nějakých ještě křišťálových prostě jako komponentů, to bylo úplně, a do toho byl zvuk rozbíjejícího skla. A to bylo, jako, to bylo tak působivý, víš, takže jako určitě ten zvuk dělá hodně, no, proto já si dávám jako opravdu jako starost tím výběrem té hudby, která jako fakt může podtrhnout prostě ten záběr. Myslím, že každý záběr může působit úplně jinak, jakoby na jinou hudbu. Jo, takže Ty jsi někde na blogu psal, že jsi zažila syndrom vyhoření. A mě zajímá vlastně, jak se s tím vlastně vyrovná a jaký byly tvoje zkušenosti během té fáze, protože si myslím, že ten syndrom ti vlastně posunul úplně někam vejš. Ono to tak nějak jako bylo, když jsem začínala s těma svatbama, tak já jsem strašně chtěla jako fotit vždycky. Jo. Nějak jsem měla takový jako sen, když jsem začala ty portréty, tak jsem strašně chtěla fotit svatby. A sešlo se mi jich prostě hodně, já nevím, třeba 30, já nevím, kolik jich prostě bylo, 25 za ten rok. Bylo jich hodně a bylo to, že prostě fakt jsem jako jela jednu za druhou každý víkend a prostě už mě to jako nebavilo. Nebavilo, to bylo, už jako nechtěl otvírat každou tu další složku, protože se to opakovalo, protože já jsem v tu dobu ještě jakoby na začátku nefotila
jako že bych tam tvořila něco, nebo že bych vymýšlela. Já jsem prostě opravdu jen cvakala. Jo. Já jsem prostě jenom nacvakala ty svatby, nějak jsem to upravila, to jsem prostě fakt byla jako v začátcích, takže jsem jako ani nevěděla, že by mě jako napadlo tam dělat nějaký inscenovaný prostě jako fotky a prostě vymýšlet něco se světlem a podobně. A vlastně jako přijdeš na to, že už jako nechceš, jako už prostě... Nechuť asi. Nechuť, jo. Už jako nechceš nic dalšího prostě upravovat a už jako to. A tam jako jsem přemýšlela, že jako přestanu fotit. Mě to tak jako znechutilo vlastně. Jakože já si myslím, že když bych to tak jako jenom shrnula, tak já si myslím, že tam bylo o tom, že jsem právě přestala, nebo vůbec jsem nezačala možná ani v tu dobu, až potom, jakoby dělat tu autorskou fotku. Já jsem vlastně jenom cvakala na tom foťáku, jako samozřejmě ty jako fotky nebyly jako špatný, byly tam nějaký ty emoce, Jasně. bylo tam nějaký jako, bylo to jako zaznamenaný všechno, co jako mělo být, ale prostě mi tam chybělo už to něco, co je mý, jako víš, co jde ze mě. Jakože že si myslím, že jako člověk by fakt měl, jako aby to vycházelo jako z tebe. Že by tam mělo být jako, protože jako ono to focení jako je řemeslo, samozřejmě, ale je to jako i forma prostě nějaký jako forma nějakého umění a nějaký jako sebe vyjádření. A když to tam jako chybí, tak ty v podstatě jako se popíráš v podstatě, víš, jako přemýšlím nad tím tak, že možná opravdu prostě, když člověk sám sebe potlačí, ale to teď nemyslím jako jenom v tom focení, ale když bych to tak jako shrnula tady to, takže člověk by se vlastně měl jako fakt si naslouchat a měl by se nějak sám se sebou jako propojit a napojit se prostě na to, jako na sebe jako a zjistit, co jako chce. Já jako jsem prostě před několika lety opustila tu jakože jistotu, tu práci, kde já jsem měla prostě jako skvělou práci v kanclu, jakože opravdu jako teď, jak mám děti, tak prostě by to bylo skvělý, jo, prostě mohla bych jakoby fungovat jako dobře tam, ale já jsem to prostě opustila pro něco, co je hrozně jako nehmatatelný, nejistý, nevíš prostě nic, co bude, nebude, teď jako děláš tady nějaké jako umění, tvoříš nějaký kostky prostě a tohle a jako, ale je to prostě to, co jako já chci dělat, já prostě nedokážu si představit, že bych jako už jako dělala něco, co není jako v umělecký jako branži. Mně to prostě přijde, že jako o tom ten život jako není. Jako vem si, že každému nás jako nějak utíká ten čas tady, jako. A teď prostě, jako, aby člověk dělal něco, co jako nechce. Víš, jako. Nebo... No, jo, já ti rozumím, no. No a jakým způsobem ses teda jako vypořádala s tím vyhořením teda? Když to na tebe zrovna padlo. Těžko říct, jsem se s tím vypořádala. Ne, jako vypořádala jsem se s tím tak, u těch svadeb, konkrétně, že jsem prostě začala ty svatby dělat se svým subjektivním nějakým jako přidanou hodnotou. Takže jsem začala opravdu jako nad tím víc přemýšlet, víc tvořit věci, které jsou pro lidi, ale jsou i jako pro mě, že to prostě se to propojí. Takže jo, jako já si myslím, že to je asi o tom jako neustálým hledání se, co chceme, protože on se vlastně člověk vyvíjí, jako nikdo neříká, že za 10 let prostě budeme my tady, každý z nás dělá to, co děláme, jo, prostě se to vyvine někam jinam a asi je to o tom prostě se pořád jako hledat, vyvíjet, rozvíjet, prostě setkávat se s lidma, posouvat se a nějak nad tím jako přemýšlet, čemu jako má cenu věnovat čas a čemu ne, no. Takže poslední dvě, ta jedna, ta druhá je taková, že to jsou 3 v jednom. Takže celkově 5. Ne, 4. 4, dobře, tak 4. Ta jedna je to, kde se dají teďka vidět tvoje fotky. Jestli kromě teda časopisu digitální fotografie. No, byla možnost je vidět na Czech Design Weeku. Ta už není. Jasně. Tam se to už ukončilo. Byla možnost je vidět v Praze v Czech Press Fotocentrum, kde to jsem předevčírem zhruba jsem to doinstalovala.
Takže v současné době je možné je vidět v tom časopisu Digitální fotografie. Na mých webovkách jsou jenom 2, není tam ještě kompletní ten soubor, protože pořád přemýšlím nad tím, jestli vůbec ty fotky dávat jako veřejně na digitální prostor. Trošku s tím zápasem říkám si, jestli opravdu jako ty fotky nevystavovat jenom fyzicky jako na výstavách. Takže to nevím, jak třeba na to jako pohlížíte vy, ale vlastně jako nevím, jestli jako... Přijde mi to vlastně nebo trošku jsem se to teď spojil jako s umělou inteligencí nějakým způsobem, ale že vlastně no tím, že to zůstane jenom v té tištěné podobě, tak tomu zůstává přesně takové jako já nevím, jak to říct. Třeba? To nemusí být ani větší hodnota, jenom takový jako ne větší hodnota, možná přidaná hodnota nějakým způsobem. Právě no, proto jako takhle, já když teď bych to vzala jenom na ten soubor, prostě Inner Space, focený v té kostce, jakože mě prostě každá fotka trvala jako několik týdnů, jako já jsem v podstatě jenom 7 dní vyráběla scénu a nepočítám prostě dny, týdny, co mi předcházely tomuto vymyslet. Já jsem prostě malovala skici, že teď než to domluvíš, teď než s těma lidma se prostě, než vymyslíš, jak to vůbec bude. A teď já to dám jako na ten Instagram teda a ty lidi tomu věnujou sekundu. A mně to prostě přijde, jakože to přece jako takhle nejde, že jo. To úplně ztrácí jakoby tu hodnotu tam přece, jako tam jde i o ten proces, třeba u mých fotek jde i o ten proces, o celý ten nápad, jak to jako vzniká a vlastně jako, aby někdo roloval v rámci čekání na autobus na zastávce a teď prostě sroloval na moji fotku, řekl, pěkný, tak jdu dál. Jo, tak možná v rámci, já nevím, v rámci nějaký jako propagace výstavy, něco, tak dejme tomu, ale abych jako prezentovala ten soubor prostě na těch sítích, tak vlastně pořád jsem v takovém jako rozpoložení, už jsem rok v tom rozpoložení, proto tam nejsou, protože si prostě říkám, jako asi fakt by bylo fajn jenom prostě přijít na tu výstavu a podívat se jako v reálném světě, jak to jako vypadá, no. S tím bych řekl, že souzním docela, nebo že se mi to líbí, že vlastně spoustu z nich vlastně nebude možný přesně vidět na internetu, ale můžeš prostě jít někam a tam uvidíš fotku, kterou třeba jako jinde neuvidíš. Je to taková nebo jak? časová limitka prostě vidět něco, co neuvidíš na internetu. A mně se to jakoby, to je ta myšlenka jako líbí, protože nemusíš dávat jako všechno jako na ty socky a je lepší mnohem jako načerpávat jako inspirace, motivace jako do galerie, ať už kamkoliv prostě, než na tom mobilu. No. Jak jsme se o tom bavili. Takže možná to je taková výzva k tomu jako chodit do galerií, nebo přesně chodit někam, protože i když teď vlastně chodíme na vernisáže, nebo jdu někam na vernisáž, tak jsem tam většinou jako nejmladší, kromě dětí, kterých si tam převedou rodiče. Tak vlastně mi to přijde škoda, že přicházíš o tu možnost vidět občas jako fakt neskutečné věci. A ono hlavně jako v reálu to má úplně jiný působení na tebe, protože ten autor prostě to propojí s něčím, ať už s tím zvukem, s instalací nebo s tím prostorem, že jo, a prostě přesně má to na tebe ten prostě emoční vliv a s kterým ty si pak ho odnášíš prostě domů a nějak z toho žiješ a prostě ti to něco dá a třeba ti i něco napadne. Tak jo, já mám teď tu poslední otázku a to je takový jako 3 věci. Knížka, film a fotograf. Takže v současné době teď čtu Alchymistu, což už všichni asi četli dávno za život, ale já jsem prostě nějak, jsem ji ještě nečetla, tak jsem si ji koupila, ale čtu ji aspoň v italštině, tak aspoň to mám jako v rámci jako ještě jako studia. Tak tam mě hodně baví. Teď ráda bych řekla jméno toho autora té druhé knížky, jsme se o ní bavili předtím. Nejsem si jistá, jestli to je Jeff Koins a úplně bych neráda tady jako doporučila jméno, který třeba neexistuje. Ale jmenuje se to
Real Artists Don't Starve, myslím, že. Mhm. A je skvělá teda. Jo, takže tato film... Já mám strašně ráda takový ty dystopický jako filmy o takových těch jako sci-fi společnostech, který jako vyhubili planetu a žijou prostě tam někde v tom prostoru a jako vys třeba jako, já nevím, Hunger Games a jo, že tam prostě nějak trpí ta společnost, která pak má revoluci a pak zase se vrátí zpátky k tomu jako životu, že co byl. Ale takže přemýšlím, co jsem něco takového teď jako viděla. Jo, to jsem viděla teď film na Netflix, jmenuje se Ošklivý. A je to přesně takovýhle typ filmu a je to docela zajímavý, protože to sedí na tuhle dobu, že tam řešejí krásu. Že tam vlastně část společnosti žije někde bokem, jakože lidi do 16 let jsou braný jako, že jsou oškliví a nemůžou do města, kde žijou ty hezký. A vlastně tam jde o to, že ta společnost vynalezne nějakou jakýsi jako operaci, že všichni ty, kterým jako je 16 let, tak je geneticky a nějak jako upravějí a vypadají dokonale. Což mi strašně teda jako připomíná tu dnešní dobu, o kterém se jako teď bavíme o těch sítích a podobně a filtrech jako na face, nějaký lift a podobně. Takže hrozně mi to jako připomnělo tu dobu a bylo to jako docela zajímavý film. Jen se nad tím zamyslet, jak moc jako dokonale máme nebo nemáme prostě vypadat a co je nějaká taková jako prostě hranice tady toho, jak ta společnost se na nás dívá, když něco. Jo, takže tohle je film a fotograf nebo může to být umělec. Necháme to jako... Jako dlouhodobě sleduju Tima Walkera, úplně ho zbožňuju, protože on má tu scénografii jako naprosto jako luxusní, vychytanou a má na to asi 30 lidí, co mu to vyrábí. Takže Tim Walker je naprosto fenomenální pro mě. A přemýšlím, jako těch autorů je hrozně jako moc, jo. Co mě jako baví. Je těžký píchnout jednoho. Jo, je to strašně těžký, ale tak Tim Walker mě napadl hned, protože ten je skvělej. Ale jinak si myslím, že jako třeba mě hodně jako baví teďkon obecně na tom třeba Instagramu jedna z výhod je, že může člověk sledovat třeba jako práci, to backstage těch umělců a narazila jsem na pár fakt jako zajímavých, který jako experimentují s malbou a s objektama, různě to jako přetvářejí a recyklujou a tak to mě taky jako hodně baví, no, tady tohle na to koukat. A no tak to je asi všechno. No, mě skvělý shrnutí úplně. No a tohleto bombou, dámy a pánové, opět končíme. My děkujeme, že jste nás poslouchali nebo nás viděli na jakýchkoliv platformách. Veškerý sociální odkazy, ale veškerý odkazy na Zuzku budete mít v popisku videa, jak na její portfolio, tak i na její sociální sítě. Zuzko, my ti teda moc děkujeme, že jsi přijala naše pozvání. Bylo to s tebou skvělý a až moc vtipný. Já taky moc děkuju. Děkuji. A jak už jsem říkal i v minulém díle, jsme otevření ke všem vašim feedbackům nebo na ty naše předchozí díly, takže kdybyste měli cokoliv, jakýkoliv dotaz nebo zpětnou vazbu, tak to napište do komentářů, anebo nám můžete napsat na Instagram. Naše Instagramy jsou otevřený ke všem vašim dotazům. Jo. No tak teda jo, no. Dobroš, ještě jednou děkujeme a mějte se hezky. Adios.